Když jsi byl hodně malý, jo? Nebyl jsi takový jako malinkatý a běžně užvaný dítko, furt hladový? Ani ne, to jo, proč to rušíme? Tak to asi nebudeš podvrženec. Chápu, proč jsi přežil. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenát a dnešním sponzorem je tady souboj o věž. Nakonec teda Freya evidentně vzdává, nebo ne? Neútočit přímo, těžko říct, ho. To jsou další jako napínavý epizody v souboji o věž. No a dneska řešíme. Že jak mají vždycky seriály takový ten hlavní příběh a takový ty vedlejší storyliny, no, tak to je přesně tak. Tak stříháme zpátky k velkému souboji, nevím, jestli je tam zabraný, a když tak odehrává se tam. Já doufám, že souboj o věž bude aspoň částečně vidět teda. Ano. Plánuješ dvě věže? Dvě věže ne, to je jako já použiju tamhle to škrabadlo druhou věž. To je druhá věž. Jako druhou věž, takže okay, tak to je pořád. Občas to je spojené s dvou věží. No a dneska řešíme. Protože Saruman bílý a Sauron. No. Dobrý, dneska, Martine, řešíme takové standardní příběhy a skutečnosti, jak prostě lidé v minulosti byli úplně v pohodě a jak jako v podstatě nějaká víra třeba v lehké nadpřirozeno nějak neškodila jejich běžnému životu. Jasný. V případě životu jejich blízkých, což se takhle běžně stávalo. No, slyšel jsi někdy o tom, já jsem teda našel nejlepší překlad, changelings, jako vyloženě, jako takzvaný jako podvrženec nebo podhozenec. V podstatě šlo o dlouhodobou víru, která se držela skoro až do 20. století ještě, kdy v podstatě podle různých znaků si mohl poznat, že tvé dítko není tvé dítko a že bylo vyměněno většinou různými zlými silami, jako, takže... Zastávají koncept, ano. Koncept, ano, a on byl totiž pohádka Bratří Grimů a tak dále jako rozváděný, kdy v podstatě tam se jako různý, jak poznat podvržence. Jo, to je, si myslím, že základ pro i dnešní dobu, že by člověk měl mít manuál, kdyby se prostě viděli vaše dítko, jak málo nedovyvinuté třeba, jako velice, velice, velice malé dítko, které má neustále hlad. Mm-hmm. Jo, už tady je možná vidět, že narážím na pár problémů, který možná moderní medicína by nesouhlasila s tím, jo, ale v podstatě pokud je to dítko malé a tak, jakože nedoživené a pořád vyžaduje nějaké jídlo, tak to je první náznak. No. Je příliš moc brečí, je takový moc jako utlocetný a tak, to je zase jasný. Přijde ti ošklivý, zdeformovaný, něčím jako divný, jo, v podstatě, okay. Tak další možnost. Případně třeba není schopné se hýbat. Jo, není schopné se hýbat, nebo mluvit, nedej bože. Aha. Nebo nereaguje tak standardně, jak bys očekával, jo. Mm-hmm. Prostě jako třeba jako uzavřené do sebe a tak dál. To všechno může být podvrženec, jo. Takže bacha na to, může to být podle toho, v jakým jsi systému víry, tak je tím zdrojem podvrženec. Já jsem mrtvej, každopádně. Ty se teda nepřežil. Mohlo by to být démon, nebo to jsou v irských, třeba ve irském stylu, by to byly různý víly a jako takovýhle věci. S tím, že samozřejmě vždycky to jsou tady nějaký síly, které se třeba i buď to podvrhly, nebo se za to vydávají. No a v tu chvíli existují metody, jak odhalit takové podvržence. Existovaly v průběhu staletí a byly zajímavé. V první řadě samozřejmě to, co je naprosto dává smysl, že jo? Jak zjistíš, jak přinutíš to dítko, aby v podstatě nebylo, aby se ukázalo, že podvržené co a ideálně odletělo pryč a vrátilo ti to správné dítě. Jak ho k tomu donutíš? Tyjo, ne, já se teďka, tyjo, sakra, co to bylo za to? Co to bylo za film, seriál, Doctor Who možná? No. Něco to, kde právě byl jeden právě takovýhle podvrženec, jakože to, že... A teďka si nepomenu, jak může, vím, že právě oni jeli podle nějakých těch... Ne! Nový Hellboy to byl. Nový Hellboy, tam byl vlastně takhle ten. A jak, že oni jedou podle těch, oni právě Hellboy je dost na tyhle ty způsoby mytologie. Takže vím, že se to nějak řešilo a teďka si nespomenu, jakým způsobem se to snažil odhalit. No tak první možnost je, že ho zmlátíš. Prostě regulární výpras, nikdy nic neskazil v teorii Doppelgangera, ne Doppelgangera, Changelinga takhle, takže bohužel jako byly administrovány různé typy výprasků a tím se jako předpokládalo, že prostě z něj vymlátíš to přiznání a on třeba začne celá vymřovat a odletí nebo tak něco, jo. Pokud to samozřejmě nepomáhá, tak existovaly zaručené metody, které byly popsány třeba v New York Times z roku 1863, zajímavý případ, kdy v podstatě bylo teda nalezeno mrtvé dítko. Ale nebylo úplně nejmladší, by the way, to už nebylo jako, no prostě, ano, tříleté děcko, kde se jeho matka myslela teda, že je, jasný, podstatě, že tam jsou vy, jako v tom domě jsou teda bíly a že vyměnili to dítko. Takže použila starý zaručený recept. Rozhavila lopatu, to ruda, a donutila to dítě sednout si na tu hranu, tý rozhavený lopaty. A i na tu plochu. Mm-hmm. A to dítě pak z těch popálenin zemřelo. Nebylo to podvrženec.
To je jedna z metod. To víš jak. Protože umřel. Víš, tak to je klasicky takhle černínský styl, jakože ne, nezažval, nevletěl nic, prostě jenom umřel, tak to je takový au. Ups. Ups, upsí, no, já se vybavím Ryana, to prostě říká nic způsobem. No, takže to byl jeden případ, bylo jich mnohem víc. Další případ tady byl trošku starší, ten se týkal zase případu, kdy v podstatě můžeš se všechno zajímavých jako paralel s určitými jako jinou vírou, jako toho, když se snažil dostat přiznání z jiného typu člověka, který už byl dospělý v té době. Vodou ho směješ, samozřejmě. Jo. Vodou ho přinutíš tomu, aby se dostal pryč. Takže vzali dítko, tři ženštiny tuším. Jedna byla najmenovaná v tom spise, protože máme překvapivě hodně zaznamenaných soudních sporů. Mm-hmm. Tady těch, takže napříč historii jako fakt hodně záznamů o tom, kdy lidi řekli, ale to byl changeling, to přece dává smysl, že jsem udělal to, co jsem udělal, nezávisle na tom, jak hrozný to bylo. Že? Takže tady ty ženštiny vzali, říkala to jasně, changeling, prostě ho vezmeme a ponořili ho do těch studených vod, které jako odnesou, odhalej tu pravdu, že jo, jak ty mytologie říkají. No tak jako tak, jako ponořili a nořili a nořili a nic, třikrát to mělo stačit, že jo. Tak jako říkají, hele, možná asi není, že jo, no a nebo musíme víc, že jo, takže frajerka si vyhnula rukávy pořádně a tak ho tam držela, že jo, a on se jako teda cukal, říkal, no jasně, už jde pryč, že jo, ten pixie, a pak se přestal cukat a byl mrtvý, že jo. No, takže samozřejmě byla obviněná z vraždy dítěte, její obhajoba byla co si myslíš, že byla její první obhajoba? To myslím naprosto vážně a legitimně. Jakože. No jako, tak jako samozřejmě uděláš tohle, to je logický, nebo jako... Její obhajoba byla ještě lepší, řekla, kdyby se mu to stalo, když se narodil, tak kdyby umřel při narození, tak by se stalo to samý, ne? Aha. Protože nevím, jak se tvářil soudce v tu chvíli, ale jako asi si řekl, OK, dobře, vidím ten... technicky za to ano. Ano, právě vidím toho soudce a řekl si, jo, má pravdu toho žena. Ano, nebyla pak, pak tam přišel další jako masový vrah, co to jako, ale kdyby zabřel přinadu, tak to je to v podstatě to samý, jo. Slavný to ale nikolo, jako, žádné soudce není dobrý. A co se jim podělal, říkal si, a ty jsi možná čarodějnice, víte, a možná to je dobrou soudce. A takhle to jelo, ano, dobře. Minulost vodby. No, s tím, že teda nebyla sledná vinou, by the way. V pohodě, unikla jakémukoliv trestu, protože prostě odvolání se na to, že to byl changeling a v podstatě její víra v to, že to tak je, ona jednala vlastně nejlepším vědomí. Jo. A hlavně to bylo dávalo to smysl v té představě tom, co to vlastně dítě znamená v té době, ještě v 19. století. Vysoká dětská úmrtnost, děti umírají jak na běžícím pásu, je zcela běžný ještě do začátku 20. století, že i ve vyspělých národech přežije do dospělosti jedno dítě ze 4. Jakože vyloženě to je standardní. Statistiky byly tuším v Británii. Je docela je dost brutální jedno dítě ze 4. OK, tady v těch případech, co byly zdokumentovaný, dobře, to nebylo jako... OK, ještě zabíš to. Infermortality byla asi 40% ve vyspělých státech a 60 až 70 ještě by jako v těch. To bylo běžný, že prostě děcka umírali hodně. Prostě, že každý čtvrtý umřelo byl relativní standard napříč zeměma ještě na začátku 20. století. No a v podstatě, takže jako dítě bylo právě, jak jsme na to už párkrát narazili, dítě bylo prostě mnohdy, bylo na něj referováno skutečně jako na to. Mnohdy ani její další obhajoba byla, že ještě nebylo pojmenovaný ani, podle mě. Že vlastně ani jako, když to ještě ani nemělo jméno, že jo. V podstatě přesně, jak jsme už párkrát řešili, dokud neprokážeš jako dítě, že máš šanci přežít všechny možné hodiny, co se dějou, včetně nemocí, postižení, všeho možného a lidí, kteří tě zabijou jako podvržence, tak ano, pak teda stojí za to tě pojmenovat a začít se o tebe víc jako starat a jednat s tebou jako osobu. Do té doby jsi taková nedodělaná věc. Tvor boží, ale nedodělaná. Jo, my jsme právě hodně změnili ten přístup, no, že vlastně jako my dneska pracujeme v podstatě na úrovni potenciálu. Jo, že vlastně jako jo, tahle ta smrdutá koule bakterií a patogenů, tak prostě je má velký potenciál, když to prostě v minulosti to bylo tahle smrdutá koule bakterií a patogenů je. Má potenciál pracovat na našem poli, jako. Ale jestli tomu dostojí tomu potenciálu, to je dost na ně. Je tahle ta smrdutá koule miasmatu. To je lepší, to dává mnohem větší smysl, ano. No jestli, jako samozřejmě tam to bylo právě problematický v tom, že zároveň právě život byl posvátný, že jo. Takže tam bylo jako takový zajímavý, jako, ono to vlastně v podstatě tím, že ty jsi to svedl na toho changelinga, na tuto potvoru, tak vlastně bylo to, že ty jsi vlastně jednal proti temným silám a chtěl si očistit to dítě od těch temných sil, ale v podstatě bylo v pohodě a šlo do nebe a tak, že jo. Takže jako tam byly různý, jako různě se to používalo a zdá se, minimálně z těch jako
Nebo předpoklad je, že bylo hodně teda, nebo takhle, to jsou důkazy, že bylo obrovské množství různých soudů a ukázek toho, že to byla poměrně rozšířená představa. Nicméně, znamená to, že lidi skutečně věřili, všichni, co tady to udělali, v to, že jde o ty angelinky, předpoklad, že pravděpodobně ne. Předpoklad je, že se za to velice snadno schovala řada způsobů, jakými lidi ať už cíleně nebo necíleně ublížili tomu dítěti, nebo když se mu něco stalo, oni nechtěli to řešit. V podstatě to svedl na angelinka a byl si v pohodě. Jednoduše řečeno, jako v pohodě, měl si furt nějaký problémy, protože umřelo dítě, ale zdaleka to nebyl takový problém jako v současné době. A tak se to dneska pokouší někdo možná v některých státech. Ne, ale tak tady máš, že jo, tak jenom už jak z toho popisu, tak máš jasný, že jakmile si byl víc na spektru, jakože autismu, ano, tak... A předpokládá se, že autismus byla jedna z těch věcí, která absolutně neprošla sítem. Samozřejmě řada další psychických chorob, nebo poruch spíš to nazveme. A samozřejmě řada fyzických defektů a tak, když prostě byla nějaká paralýza nebo když prostě byly nějaký nevyvinutý kosti a tak dále, tak prostě cokoliv, co vybočovalo z nějakého očekávaného normálu, tak mělo velkou šanci stát se John Jennings. Což mimochodem, zabití nebyla nutně jenom ta jediná forma. Druhá věc byla, že v tu chvíli se jako mohl si mít čistě ekonomické důvody, proto jako to dítě prostě dál neživit a neměl si dostat se na toho zabít, no tak se prostě vyhnal, že jo. V podstatě se předpokládá, že Jiníček a Mařenka od bratří Grimmů v podstatě jsou tady vyloženě jako reflexe reality tady v tom smyslu, že jako to nebyla úplně super běžná praxe, ale nebylo absolutně jako výjimečný, aby člověk prostě jako ty děti prostě jasně. Tak už to nejsou, jako... sejde z očí, sejde z mysli, tak tady vyřešeno, už se nemusíme starat o tolik hladových hlavně kudů. Prošacovat, aby neměli oblázky, to je co důležitý. Oblázky? Nejdřív to začalo, takže to vláska, jo, že vrátili se zpátky kvůli těm, právě že to byly lesní šutry, kterýma si dokázali jít. Pak to bylo to. Krásné rodinné prostředí, troufám bych si říct. Nevím, jak do toho pasovala pak ta chloupka, co měla, co, jako na co byla tady to reference. Víš, jako jaký stepeníková chloupka byla součástí té původní story? Asi byla. Nevím, člověk, když to tak vezme, že jo. Nic, co jim děti, že jo. No jasně, ale tam jde i o to, že čekaj, jak ono to vlastně skončilo, když do toho můžu no, oni zabili chudáka čarodějnice, ale pak se teda vrátili zpátky a jako co, ty jo, jako... Nezabili ty rodiče nebo něco? Já nevím. No možná jako oddělali minimálně macechu, nevím, že to asi jako, že jo, za to může, že fotr vynesl ty děti ven kvůli tomu, že macecha to nakázala, ne? Jo, to je klasický ten, jako bratři Grimmové, tak macechu nesnášeli. Já jako nesnášeli. Pro mě jako Disney, vždycky buď že jí zabije, nebo je zlá, jo. Jako Disney má strašně... Disney neměl koule v popelce s ní udělat to, co s ní udělala v původní pohádce Popelka teda, ale... Samozřejmě, to. No. Ne, ale jde o to, že si můžeš všimnout, že Disney rodiče jsou takový jako... Jo. Velice, že říkám... Jako jsou... hodně podporovali, řekněme, Disney má jako skvělý roli na rodičovství než přirozeným, řekněme. Jako, že kdokoliv je macecha, tak je automaticky totální zvrhá, protože Disney, že? Ne, ale to by přijde, ne, ale to byla kritika snad od Cracked, že právě, že jakýkoliv Disney, kde máš macechu, teda jako, že nevlastní matku teda, tak je zlá a nakonec skončí vyhnaná. A jakmile máš Disney film, kde je teda nevlastní otec, tak to končí tím, že se nakonec ty děti jako miluju tě tati, víš co, jako, že vlastně, jo, že máš tyhle ty dvě, že vlastně nevlastní otcové jsou mnohem populárnější, než nevlastní matky. Zajímavý. No, ale že tam je jeden scénarista, který vzpomeň si jako co jsi viděl jako malej. A právě uvažuju, kde je otec na vlastně. Mluví je spíš o hraných filmech v tomhle případě. Hraných filmech. Já si pamatuju třeba, kde byl právě v nějaký boarding school a lezl ho přes půl Ameriky domů na Vánoce a právě to začalo tím, že to prostě takový ten klasický, že jo, začne to, že se nesná, jako nebo... A pak si k sobě najdou cestu. A najdou si skrz ty dobrodružství a toho, co prožívají kvůli tomu, že jo, tak si najdou cestu a tak. A takhle to v podstatě je, že jo, jako u těch filmů. To co mám, nemám pocit, že by to bylo vyloženě příběh Jiníčky a Mařenky. To ne, no. Jiníčka a Mařenky, pardon, se nechal unést. No, já jsem jenom přemýšlel, jako jestli se vyřešil ten hlavní konflikt, že jo. To nevím, to se nepamatuju, to by stálo za to se podívat. My jsme řešili, že jo, Christiana, my jsme řešili Andrezenovy příběhy. My jsme neřešili ještě Grimmy. My jsme neřešili spoustu těch autorů. Tak si dáme Grimmy jednou, teda, tady to bude taková odbočka. No s tím, že samozřejmě já tady mám zrovna ještě ten, že ono to ještě bylo zfilmovaný relativně nedávno, Clint Eastwood, mimochodem v obou jako Changeling v filmech hrál roli s tím, že Angelina, já nebudu spoilovat, ale prostě mělo to, tam to bylo vyměněné, ale asi ne na přirozenou silou a mělo být nějaký vyměně, která byla jako svědčtějšího charakteru, ale když tak. Já jsem ten film neviděl celý, já jsem byl znuděný upřímně asi ve třetině, takže jsem to nedokoukal, ale pokud byste chtěli,
jako moderní jako pojetí tady toho typu. A počkej, já mám Changelinga doma. Ty máš Changelinga doma? No jasně. Freya je Changeling. Pravda. Moje otázka je, co jsi udělal pro to, aby jsi dostal zpátky jako... Nic, já jsem prostě přijel, že mám Changelinga a... Ty krmíš, hladíš, jo. Jo. Já nevím, Martin, mimochodem bylo to... Jo, sorry, pro lidi jenom, aby bylo jasný, o čem mluvím. Tady jde o to, že já jsem si pojmenoval kotě Freya, jako když to byla čipovaná a všechno. A potom, když se detekoval čip a dostal jsem Freju, tak jsem ji nedostal přímo hnedka do ruky. Jakože to a prohodila se svojí sestřičkou, která je vyloženě identická, jako vypadá absolutně stejně. Takže já jsem dostal Francis, takže ve skutečnosti moje kočka se nemenuje Freya papírově se jmenuje Francis. A já jsem viděl celý víkend, pak jsem se dozvěděl, že teda jsem dostal Francis a ne Freju, ale už byla Freya, takže zůstala. V podstatě to, co nám z toho vyplývá, je, že Martin žije ve lži. A nenásleduje takovou literaturu, jako je Kladiva na čarodějnice, které v podstatě vysvětlovalo, jak nakládat nejenom s čarodějnicemi, ale také s těmito podvrženci. A já jsem jim tam tak pěkně svítila, to je věc, co ve mně zůstane navždy. A já jsem tam tak pěkně svítila? No to bylo jen v tom procesu Kladiva na čarodějnice, v tom filmu. Já jsem ho viděl strašně dál. No já jsem ho viděl ve škole, a to mi zůstalo v hlavě jako těžce. A to bylo o tom, že ona právě při nějaký té výpovědi už po tom učení, tak popisovala to. A v podstatě dostala od toho ďábla svíčku do řitě, jakože to tam držela a tou svíčkou teda tam svítila na ty další orgie. To tam povídala taková jako 60-letá babička bych řekl. Babička. Jo, a jako to ve mně, tahle ta výpověď ve mně zůstane to do konce života, jo. Teď jsi mi vybavil, ano, vybavil jsi mi ty scény z toho filmu, vybavil jsi mi zároveň, když jsme se koukali na Jama a kivadlo. A existují nějaký dvě verze Jama a kivadlo. A jedna je... Nazvíme to explicitnější a naše strašně hodná a milá učitelka češtiny Aně by se vám to pustila. Řekněme, že nezapomenu ty scény, ať už ty sexuální scény, nebo ty sexuálně masochistické scény, anebo ty grafické scény s tím kivadlem. A následně kladivo na čarodějnice. Jo, já myslím, že škola a promítání ve škole se na člověku nějak nepodepsalo. Takhle, aby bylo jasný, já si to pamatuju, protože mi to přišlo strašně vtipně, jo. To bylo, že mě to traumatizovalo. Mě to bylo, že přepsalo to Jama a kivadlo, si vybavuju tohle a pak nám pustili tohle a to bylo. Wow. Takže jsme se u toho řezali, jo, jako, vlastně, ale pamatuju si to. Takže tak, pamatujte si, a to je ten důvod, proč to řešíme, předpokládám. Jo, kde jsme byli? Jo, ano, samozřejmě, prosím vás, schovejte se ke svým dětem, jako kdyby to byli podvrženci. Přesně tak. S úctou a v rámci vědeckého poznání. Ale občas ty temné síly, které podvrhnou a co vám můžou vyměnit děti, jsou i ilumináti, ale většinou vám dají kvalitnější dítko, není to jako v Halo světě. Takže a těmi jsou, jo, tam jsou podvrženci. Simon Matis Parker, Patrice Christopher Spatapuf Manet, Kretin 328, Pavel Šmeda, Fakta, Děsí, Tomáš Vlčí, Silvoton Rossi, RS8, Měli Velký Řík, Prochy, Ten Tarnění, Zdenka Černý, Igor Trenč, Michal Pekar, Vena Křič, Málo Kváš, Argent, Dojte, Žesmu, Lapin, Max, Ohlej, Démoni, Přítek, Gálmu, NMK, Blue, Lizard, Vrlou, Tejna, Chrastina, Jsem, Vyloto, Petra, Lapit, Medi, Jakub, Lenin, Jadranský, Michal, Wolf, Jakub, Fonika, Pizba, Bjarno, Konlín, Karosnos, Ježka, Přenesl, na podcastový tým, ale LBD Green. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau, nazdar.